Dobrý den, já se jmenuji Petra Kalenská. Jsem velice ráda, že jste dorazili na tento seminář a vzhledem k jistému časovému posunu, tak už předám slovo panu Radanu Šafaříkovi, řediteli odboru rovnosti žen a mužů Úřadu vlády České republiky, který uvede, z jakého důvodu je tento seminář pořádán a vyvrátí dva mýty týkající se úmluvy Rady Evropy. Já s dovolením u toho budu stát a půjčím si prezentér. Doufám, že těch mýtů vyvrátím o něco víc a pokusím se stopnout tak, abych viděl a abyste také viděli. Mnohé už bylo řečeno v těch úvodních slovech. Já možná jenom připomenu, nebo vás informuji o tom, jaká je vlastně naše role, jaká je role odboru rovnosti žen a mužů Úřadu vlády. My jsme zodpovědní za formulaci a přípravu politik v oblasti rovnosti žen a mužů, včetně prevence domácího a genderově podmíněného násilí. To znamená, že na úrovni státní správy formulujeme opatření i v oblasti domácího násilí. Zároveň dohlížíme nad plněním mezinárodních závazků České republiky v této oblasti a nad plněním závazků vyplývajících České republice z členství Evropské unie. Ta Istanbulská úmluva předpokládá, že vznikne tzv. Národní koordinační orgán, který bude zastřešovat plnění té úmluvy. A podle té analýzy, kterou zpracovalo Ministerstvo spravedlnosti, panuje shoda na tom, že by tím orgánem na úrovni vlády České republiky bychom měli být my, tudíž odbory rovnosti žen a mužů, sekce pro lidská práva, úřad vlády. To znamená, že my budeme potom zodpovědní za reportování monitorovacímu orgánu o tom, jak tu úmluvu u nás naplňujeme a zároveň, že budeme jednat s ostatními ministerstvy o naplňování té úmluvy. Krátce k tomu, proč pořádáme vlastně ten seminář, a opět mnohé už tady bylo řečeno v těch úvodních slovech, v souvislosti s tím, jak se přibližoval proces ratifikace Istanbulské úmluvy, se začaly objevovat časté dezinformace, mýty, občas i přímo vyložené lži, kterým bylo i těžké z pozice lidí, kteří se tomu tématu věnují, uvěřit. A bohužel ta veřejná diskuze tudíž probíhala často neinformovaně, a cílem tohoto semináře tudíž je na některé z těch mýtů reagovat. My jsme nedávno vydali brožuru, kterou máte všichni na svých místech, která se jmenuje Úmluva proti násilí na ženách, mýty a fakta, která obsahuje 12 těch nejčastějších mýtů, které jsme v souvislosti s Istanbulskou úmluvou identifikovali. Ty mýty se často šíří z různých platform, od těch, dejme tomu, řekněme, že média o ní hovoří jako nacionalistické, proruské, dezinformační a podobně. Občas však kritika zaznívá i z řad jiné části, dejme tomu racionálnější části společnosti, ať už je to teda ta biskupská konference, či ať už jsou to někteří konzervativnější politici a političky. Ty mýty, řada z nich působí opravdu neuvěřitelně, například v důsledku Istanbulské úmluvy máme u nás zakázat oslavy Velikonoc či zpěv lidových písní, což samozřejmě není pravda. Dalším častým mýtem je, že ten monitorovací orgán Grevio, jehož zástupkyni tady dneska máme, bude jezdit do členských států a bude odebírat, krást děti v těch rodinách, kde dochází k páchání domácího násilí. Samozřejmě takové věci ta Istanbulská úmluva neobsahuje. Tady jenom pro připomenutí, už to zmiňovala zástupkyně Ministerstva spravedlnosti, je pohled na mapku těch států, které již ratifikovaly. To jsou ty tmavě zelené, je to celkem 33 států Rady Evropy, to znamená 3/4 států Rady Evropy již ratifikovaly tu úmluvu. Ty světle zelené ji zatím pouze podepsaly, na ratifikaci čekají. A pouhé dva státy, které podpis odmítly, je Rusko a Azerbajdžán. Zároveň je potřeba říct, že v nedávné době ratifikaci alespoň prozatím odmítlo i Slovensko. My se možná dneska v té odpolední části dozvíme, proč. A ratifikaci zatím odmítá i Bulharsko, u nějž teda došlo k tomu nálezu ústavního soudu, že Istanbulská úmluva není v souladu s bulharskou úmluvou, ústavou. Pardon. O tom, na co se Istanbulská úmluva vztahuje, asi budou mluvit další řečnice. Tak já jenom stručně připomenu i to, co tady vlastně říkal už David Beňák, že domácí násilí a násilí na ženách je problémem i v České republice. K
každý rok, jak už tady bylo řečeno, policie řeší přibližně 600 případů znásilnění a to je jenom opravdu ta špička ledovce. Každý rok OSPODy, orgány sociálně právní ochrany dětí, řeší 2500 případů domácího násilí v rodinách s dětmi. Každý rok vyhledá ošetření, lékařské ošetření z důvodu zranění kvůli domácímu násilí přibližně 150 000 žen. Podle různých výzkumů ta zkušenost s domácím násilím je velká, zažila ji každá třetí žena, u mužů to číslo je menší, ale i muži v České republice zažívají domácí násilí. Myslím, že nikdo neočekává, že Istanbulská úmluva to násilí úplně vymítí, ale že nastaví takový rámec, aby ti lidé, kteří zažívají domácí násilí, měli možnost dosáhnout efektivní pomoci, což v České republice v tomhle máme také stále ještě řadu mezer. A o tom asi budou také mluvit další řečnice a zmíním to krátce i já. Domácí násilí je genderově podmíněné. Jednou z příčin na společenské úrovni je nerovnost žen a mužů. Potvrzuje to řada studií, tvrdí to OSN minimálně od 90. let, tvrdí to Evropská unie, tvrdí to Rada Evropy a proto i Istanbulská úmluva z tohoto pojetí vychází a proto považuje prosazování rovnosti žen a mužů jako jeden z nástrojů prevence domácího násilí a násilí na ženách. V České republice od roku 2011 přijímáme akční plány na té vládní úrovni pro prevenci domácího násilí. To znamená, že máme určitý rámec pro aktivity státu v této oblasti. Zároveň je ale potřeba přiznat, že ty akční plány přes naši velkou snahu nejsou vždy stoprocentně plněny z různých důvodů. Ať už je to kvůli chybějícím finančním prostředkům či neochotě některých ministerstev změny prosazovat. Podle našich vyhodnocení těch akčních plánů z nich vyplývá, že se plní zhruba třetina úkolů se plní částečně a zhruba třetina úkolů zůstane nesplněna. To znamená, že přestože vláda rozhodne o tom, že uloží nějakému ministerstvu úkol v této oblasti, tak nakonec ten úkol není z různých důvodů splněn. V té své prezentaci bych se chtěl zaměřit na dvě otázky, respektive dva mýty, které jsou podle mě trošičku racionálnější než ty o tom, že lidé jako paní Marceline Nody se budou jezdit krást děti, a chtěl bych na ně reagovat. Prvním z nich je otázka, k čemu nám úmluva bude a odpovídající mýtus, že Istanbulskou úmluvu vlastně nepotřebujeme. A druhá je pak otázka, co se stane, když úmluvu ratifikujeme a odpovídající mýtus je, že nastane konec naší civilizace, případně našich tradičních hodnot a podobně. K čemu nám tedy Istanbulská úmluva bude? A mluvím tady z pozice úředníka, který je zodpovědný za formulaci politik v oblasti prevence domácího násilí. Není to pozice člověka například z neziskového sektoru a podobně, tudíž ten můj přínos spočívá, dejme tomu, z nějakého jakoby administrativního pohledu. Při tom přemýšlení, co nám vlastně přinese, jsem identifikoval dvě hlediska, dvě úrovně. Jedna je praktická úroveň, druhá je potom nějaká symbolická úroveň. První věc, kterou nám úmluva přinese, doufejme, je, že nám poskytne nástroj pro prosazování pozitivních změn. Mluvil jsem o tom, že ty naše akční plány se v řadě ohledů neplní úplně dostatečně. Tím, že Česká republika se zaváže k plnění Istanbulské úmluvy, tak doufejme, dojde k tomu, že ty naše opatření budou prosazovány lépe a že skutečně jednotlivá ministerstva ty úkoly v oblasti prevence domácího násilí budou plnit důsledněji. Dojde také k tomu, že bude ukotvena prevence násilí na ženách domácího násilí jako priorita vlády. Dlouhodobá, tím, že Česká republika se k tomu přihlásí. To znamená, že stát by měl zaručovat ochranu obětem domácího násilí a věnovat se prevenci bez ohledu na to, jaká je aktuálně politická reprezentace u moci. Jde také k tomu, že ty naše aktivity v oblasti prevence domácího násilí budou předmětem externího hodnocení. Jednou za čas, jednou zhruba za 5 let, budeme reportovat tomu monitorovacímu orgánu GREVIO o tom, co děláme, budeme dostávat zpětnou vazbu, budeme dostávat doporučení, co bychom třeba mohli dělat lépe a díky tomu třeba ty opatření, které budeme následně formovat, budou o něco lepší a efektivnější. A poslední praktický dopad té úmluvy je, že nám to umožní lepší mezinárodní výměnu a přenos dobré praxe. Díky tomu, že se staneme potom členy toho smluvního orgánu, dostaneme informace od států, jaké aktivity v této oblasti dělají a třeba některé z těch aktivit nám potom poslouží jako inspirace. Druhá úroveň je potom ta symbolická.
vyšleme signál obětem, že nám na nich záleží, že nám záleží na tom, aby se nestávali oběťmi domácího násilí a že v případě, že se stanou, aby stát jim byl schopný poskytnout efektivní pomoc. Vyšleme signál k pomáhajícím profesím, z níž velká část tady dneska sedí, že na vaší práci nám záleží, že stát si váží toho, co děláte, že je to pro ně důležité a že je ochotný a schopný se věnovat prevenci domácího násilí a pomoci jeho obětem. A vyšleme samozřejmě signál i mezinárodnímu společenství, už o tom tady mluvila paní poslankyně Gajdušková a pan poslanec Kopřiva, že Česká republika přistupuje k mezinárodním lidskoprávním úmluvám, že je naplňuje a že lidská práva považuje za tradiční pilíř své zahraniční politiky. Nedávno jsme měli předsednictví výboru ministrů Rady Evropy, kde jsme prevenci domácího násilí a rovnost žena mužů prezentovali jako jednu ze svou priorit. Kandidujeme také opět, pokud se nepletu, do Rady OSN pro lidská práva. Kandidujeme také do Komise OSN pro postavení žen. Ratifikace Istanbulské úmluvy by měla přispět k tomu, že tyhle ty lidskoprávní aktivity České republiky bude mezinárodní společenství brát vážně. Tak, druhá otázka je tedy, co se stane, když, nebo doufejme, až Istanbulskou úmluvu ratifikujeme. A zda tedy nastane konec naší civilizace. Úplně nejhorší věc, která se může stát, je toto. Nestane se nic. To nepovažujeme za pravděpodobné a doufáme, že se to nestane, že se skutečně něco stane. A doufáme, že se stane to, že vláda a úředníci na jednotlivých ministerstvech budou klást prevenci domácího násilí trošku větší důraz, než v případě, kdyby Česká republika podobnou úmluvu neratifikovala. Doufáme také, že se stane to, že domácí násilí, respektive jeho prevence a pomoc jeho obětem, se stane prioritou vlády, bez ohledu na to, kdo tam aktuálně sedí, o čem už jsem mluvil. Stane se také to, že jednou za 5 let budeme muset napsat podrobnou zprávu o tom, co děláme, předat je gréviu, monitorovacímu orgánu, a počkat, až nám vydá doporučení, kterými bychom se měli zabývat. Na tomhle místě bych chtěl říct, že ta doporučení potom podléhají schválení výboru smluvních stran, to znamená, že ty ostatní státy, včetně nás, mají možnost do těch doporučení promlouvat. Takže to není tak, že by nám potom ten monitorací orgán něco diktoval, ale podléhá to i našemu vyjádření, našemu schválení. A poslední věc, která se stane, je to, že ti, co se prevenci domácího násilí pomocí jeho obětem věnují, dostanou další konkrétní nástroj, kterým jejich práci ulehčí a díky kterému snad budou prosazovat pozitivní změny o něco jednodušeji. Abych to tedy shrnul, Istanbulská úmluva je klasická lidskoprávní úmluva, která vznikla na půdě Rady Evropy, byla dlouhá léta vyjednávána, panovala na ní shoda, obsahuje klasický monitorovací mechanismus, lidé z toho grévia sem nebudou jezdit, nebudou nám krást děti, nebudou zasahovat do naší suverenity, pouze budou formulovat doporučení, kterými my bychom potom měli nějakým způsobem reflektovat a bude na nás, jak se s ním vypořádáme. Domácí násilí je problém i České republiky, je genderově podmíněné, to nám ukazuje celá řada studií. Ratifikace Istanbulské úmluvy má praktický i symbolický význam a po ratifikaci Istanbulské úmluvy se naše společnost nezhroutí, pouze se bude na prevenci domácího násilí klást o něco větší důraz a o tom, že se ta společnost nezhroutí, doufám, že nám potom řekne i něco zástupkyně rakouské vlády, neboť Rakousko už má téměř 5letou zkušenost s implementací té úmluvy a zatím jsme si nevšimli, že by se rakouská společnost úplně hroutila. Tak doufám, že se to nestane ani nám. Tak já vám děkuji za pozornost.